Středočeské inovační centrum hledá prostředky, jak překonat bariéry mezi akademickou sférou a biznesem, tedy podnikateli a investory. Schopnost takzvaného transferu technologií, tedy co možná nejefektivnějšího přenosu výsledků výzkumu, vývoje a inovací do komerční sféry, totiž zásadně ovlivňuje ekonomický výkon nejen regionu, ale i celé společnosti. Jednou z cest jsou vzájemná setkávání akademiků a biznismenů. Účelem dnešní akce je propojit různé sféry. Tady se zaměřujeme především na výzkumné organizace a univerzity v propojení s firmami, s průmyslovým sektorem, kde teda doufáme, že dojde ke budoucím spolupracím. SIC pořádá vždycky zajímavé akce, takže já když mě pozvou, tak vždycky rád přijdu a ta dnešní je zaměřená na transfer technologií, startupy, spin-offy. Já jsem si tímhle prostředím hodně prošel, takže se mi tady dneska líbilo zajímavé sdílet svoje zkušenosti s ostatními lidmi, kteří mají třeba podobné zážitky. Já si myslím, že vůle ke spolupráci určitě je. Nicméně ta vůle sama o sobě nestačí. Musí to být drivováno tím, že je to k něčemu prospěšné. Ve chvíli, kdy univerzita nebo výzkumná organizace dělá výzkum, který je žádaný, který je excelentní, který dokáže pomoct s inovací, který dokáže pomoct s lepším produktem nebo s lepší službou, tak ty firmy si je najdou. Transfer technologií je pro Středočeské inovační centrum tématem už několik let. Dalo by se říct, že 4 roky. V podstatě jsme tohle identifikovali jako příležitost právě na tom trhu. Snažíme se o nějakou osvětu a v podstatě pochopení toho transferu, jak by měl vypadat, fungovat a v tomhle směru dál podporovat právě ty naše výzkumné organizace. A to i finančně, protože žádaný výzkum je cenné duševní vlastnictví, které vede k bohatství. Jen se lidé nesmí dívat na takovou motivaci skrz prsty. Pro nás to není primárně o tom, že chceme podporovat tady jakoby bohatství mezi věci, ale my jim říkáme, jste-li bohatí jako věci, jste svobodní a máte možnost dělat lepší práci. Vzájemná setkávání podnikatelů a investorů s představiteli akademické sféry tak mají pomoci pochopit, že peníze nejsou cílem, ale prostředkem k dosažení stále vyšších výkonů na obou stranách. Věra Dušková, televize Praha.